Čau. Takže došel mi balíček od Kariho. Měla by tam být deska promodelová a to je všechno. Tak jdem se na to podívat. Papíry. Hodina pravdy. Tak ta je mega luxusní. Ty krávo. To je mega luxusní. Kyle Wood. Nejlepší desky na světě. Jsou fakt hodně luxusní. Ty král. Přesný tvar. Hrubý design. Dírky přesné. Garfield. Kyle Wood. Martin Vojáček. Prostě luxusní destička. Fakt díky moc, Kari, že mě sponsoruješ. Mazes deska. Barevné dýhy. Luxusní. Riptape zdarma. Mazec. Krásně si to tam vleze. Takže nejlepší. Potom nějaké samolepky. Kyle Wood. Riptape. A nejlepší destička. Fakt luxusní, to kdybyste viděli, tak byste se asi posrali. Prostě vážně luxusní. Takže určitě natočím nějaké nové videjko. Takže máte se určitě na co těšit. A jakože fakt mega luxusní deska. Jsem s ní úplně unešený. Ty prdivo. No jinak tady mám připravené Smooth Rip. Potom tady mám ještě White tracky připravené. Winkler Wheels. Šroubovák. Tak jo, zatím čau a zase někdy. Jo, fakt dík moc, Kari, jsi fakt nejlepší týpek, čau.